Zdarec lidi, já vás vítám u mého videonávodu a dneska bych vám chtěl ukázat to, jak si zahrát na obou verzích serveru 0.3.7 a 0.3.dl současně bez toho, aniž byste museli vždycky přihazovat ty klienty. Co k tomu budete potřebovat? Je to úplně jednoduché, bude vám stačit normální počítač, tady tyto soubory, které si stáhneme potom z internetu, takže samozřejmě internet a ještě složku se hrou, kterou si tady nachystáme. Takže začneme u toho, že si stáhneme verzi klienta 0.3.dl tady za superpařby, mají to hnedka na úvodní straně, takže stačí tady kliknout, přesměruje nás to sem, a máme tady nějaký návod, takže toto známe, je to jednoduché instalace klienta, tady si ho stáhneme tímto odkazem a už mám tady na ploše, takže to je v pořádku, tady ten 0.3DL. Vrátíme se zpátky a co budeme e, potřebovat. Takže jo, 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 potvrdíme. A musíme to dát do té složky se hrou, takže tam, kde máte nainstalovanou hru, to si potom ukážeme, dáme install, počkáme a ukáže finish, je to nejjednodušší instalace. Takže co ještě takové klíčové říct, e, protože mnoho lidí si myslí, že pod videí, že jim třeba multiplayer funguje, nebo mají problémy s instalací, nebo se nemůžou přihlásit. Tady jsou nejčastější možné potíže, takže problém může být v tom, že tam máte nasazené nějaké módy, jo, co se týče sobě tu Cleo, takže může to dělat problémy. Pak ještě taková hláška, která se většinou stává, když instalujete ten sam klient, je tady při instalaci na mě vyskočila hláška error, bla, bla, bla přerušit, opakovat, ignorovat. Vždycky zvolte ignorovat a mně se zdá, že to tam vyskočí vždycky dvakrát, jo. potom se to nainstaluje a v to funguje, takže to se nalekejte, takže byste s tím měli nějaký problém, ale mně se zdá, že při čisté instalaci se tohle nestává. A další taková věc, že když máte nějaký nix s spoustou znaků, protože jakolikrát ty niky nemůžu rozluštit, taky s tím mám problém, tak vám to ten server vlastně nemusí vzít. A také při připojení na server mi to píše incorrect version, tak pokud umíte anglicky, tak snad víte, prostě máte špatnou verzi klienta, což teďka si u spousty lidí bude dělat problém, ale my se právě na to teďka podíváme, takže stahli jsme si toho sam klienta, já už jsem si ho dal tady na plochu, Tady mám tu 0.3.7 a tady mám tu DL, -ko, takže asi si najestl teďka DL, -ko, potvrdím tady ano, vy jste to možná neviděli, protože se to instaluje jako zprávce, takže vám tam vyskočí taková hláška, jestli ano nebo ne, tak dáte ano, ale to, nejste hloupí. Tady to potvrdíme a najdeme si složku s tou hrou, takže teďka si neudíte, kde to já hledám, ale já to dělám z důvodu bezpečnosti, každopádně už to mám tak mám to najít a stačí, když kliknete vlastně tady, to už vám ukážu na tu složku GTA San Andreas, e, nikoli tady, co jsou ty podsložky v tom, na to neklikejte, prostě na složku, je to tam i napsané. Potvrdíme, dáme install p -p -p, už tovali jsme v půlce, rychlá instalace. Ano, je to komplet, dáme finish a teďka máme nainstalovanou verzi 0.3DL. Kdyby my se chtěli připojit teda na nějaký testovací server, co já tady mám 0.3.7, tak mě to právě napíše incorrect version. No ale já můžu udělat to, abych se mohl teda připojit na oba servery, což je vlastně klíčové v tomto videu, tak tomu budu potřebovat nějaké soubory které potom nahradím a udělám takové druhé soubory v té složce pro verzi 0.37. Akorát se mě to bude spouštět přes tu verzi 0.3DL, takže se nelehněte A já teda budu potřebovat tady tuhle složku, kde k tomu přijdu. V dole popisku občas dávám nějaké informace, takže jsem vám tam dali i odkaz, kde stáhnout tady tento zazipovaný soubor. Je to teda na úložtu, když se podíváme, tak si ho můžeme tady stáhnout, dáme stáhnout pomalu, opíšeme kód a stáhneme si ho. Jo, vypadá to takhle. Tady tenhle odkaz teda máte v popisku, tak si ho když tak stáhněte. No a jakmile ho budete mít stáhnutý, tak ho budete mít ve své stažené složce. Potom už stačí si ho otevřít, můžete si ho buď rozbalit a nebo úplně nejjednodušší, co je, je rozkliknout si teda složku se hrou, což mám tady, jo, data, game, get a jo, mám tady všechny soubory, co patří k té hře. Já si označím ty soubory, které jsou v tom zazipovaném souboru a stačí pouze přetáhnout nikoliv tady do nějaké složky, ale do složky přímo se hrou, get nahradíme soubory v cíli, ano, šup, provede se to a je to. Nyní si můžeme vyzkoušet, že nám budou opravdu fungovat obě verze, takže sám klienta si můžeme tady spustit. A jo, máme tady sám test a zkusíme teda tu 0.3.7. Máme to tady napsané, že je to verze, aby se vám nelhal, že je to ta verze 0.3.7. Tak zkusíme si ji spustit a uvidíme, co to udělá. Tak, multiplayer se nám právě spouští a co to teďka napíše? Píše to vlastně, že se to konektuje, ale přes ten klient 0.3DL, ale připojili jsme se na 0.37. No a to znamená, že to funguje. Já se tady můžu spavnout a můžu si tady trádolit. Takže pokud máte nějaký svůj druhý oblíbený server, který je ještě na verzi 0.3.7, tak na ně můžete hrát i s tím, že se můžete přes tuto verzi připojit na 0.3 DL. Což si myslím, že je takové asi nejrychlejší, nemusíte to zpátky přeinstalovávat. A samozřejmě, abyste mi teda věřili, tak si zkusíme ještě se připojit na superpařbu a uvidíme, jestli to bude fungovat jsem teda opět na ploše a už tu máme napsané instalujte 03.dl a vidíme, že tady verze dl spustíme si to, dáme connect a co to udělá, se dozvíme právě teď, takže teďka obrazovka, šup, sam dl start a jsme tam, jak vidíte, instalujte na super připili připojili jsme se, já se zkusím teda přihlásit a můžeme se spavnout a jít hrát, jo, takže funguje to. Stačí k tomu fakt málo, pouze nahradit ty složky mě na klienta 0.3.7 a bude to fungovat úplně bez problému. Jo, takže tohle je to k tomu. Tomu to fakt nejde zachybovat, takže funguje to, jak jste sami viděli. Pokud byste měli samozřejmě nějaké otázky, tak nebojte se napsat do komentáře. Olajkujte tohle video, pokud se vám nějakým způsobem pomohl nebo se vám líbilo. A nezapomeňte ještě navštívit naši facebookovou stránku a stránku Můj žigulík. Taky máme webovou stránku a samozřejmě na tom prvním místě je Superpairba. Tak se tady mrkněte, občas tady bývají celkem zajímavé novinky. Tak jo, z tohoto videa je to všechno. Já se s vámi loučím a mějte se zdarec.